Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 27. Rumunská bilance. Jak pěkně to začalo mezi Rumunskem a Německem. Tak pěkně, že se maršálek Ion Antonescu pochválil v rumunské ministerské radě. Je mi naprosto jasné, jak výtečně jsem jednal, že jsem se už v listopadu 1940 dohodl s Hitlerem na společném útoku proti Sovětskému svazu. Bylo to léto 1942, když tato slova Antonescu pronášel. Ale po létě přišel zas ten smutný čas. Bylo 14. listopadu, vítr foukal, pršelo a byl rok 1943. Hitler už si zase bral zpět, co byl Rumunsku dal za jeho vojenské služby. Velké Rumunsko, bez Arábie, kraj mezi Dněstrem a Bugem. Za Dněstří, kde už vládl rumunský guvernér Alexianu, to všechno už potřeboval Hitler dostat pod svou naprostou kontrolu, protože přišly zlé časy a dali se čekat ještě horší. Antonescu píše dopis, dlouhý dopis. Vykládá, že přece rumunská správa dělá, co může, že není důvodu, aby železnice byly spravovány Němci, že je sice pravda, že Zádněstří je štítem před branami Rumunska, ale proto právě, že by mělo zůstat v rumunské ochraně a předkládá bilanci této války. Rád bych vysvětlil důvody, které ve mně vzbuzují úzkost. Nevím, zda vám byla vždycky řečena pravda o rumunské účasti v této válce od roku 1941 do dnešního dne. Zda víte, že tato válka stála Rumunsko 300 miliard lei, že jsme v té době dali Německu 9 milionů tun petroleje, tedy tolik, že naše zásoby i podstata jsou ohroženy a že musíme nést těžké náklady, vyplývající z vyplácení podpor rodinám 250 tisíc mužů, kteří ztratili v boji svůj život. Sám se pozval Ion Antonescu k Hitlerovi v listopadu 1940. Líbilo se mu, že Německo bude dodávat Messerschmitty 109, tanky, traktory, kulomety, že němečtí vojáci budou garancí rumunských hranic a vídeňská arbitráž o Transylvánii, že není slovem posledním. Pěkná byla i schůzka v lednu 1941. Byl na ní Ribbentrop, Keitel, Jodl. Svolil k průchodu německého vojska k útoku na Řecko, když mu byl Hitler slíbil, že nechá v Rumunsku nějaké vojáky pro případ, že by to Sovětský svaz nelíbě nesl. Podle Hitlerových informací sice nemá Sovětský svaz v úmyslu bojovat ani proti Německu, ani proti Rumunsku, ale opatrnosti nikdy nezbývá. V máji 1941 uzrál útok na Sovětský svaz. S radostí uvítal Antonescu rozhodnutí Hitlerovo, protože se, citát, plně shodovalo s mými úmysly. Přislíbil vojáky i zvýšení dodávek petroleje. 600 tisíc německých a rumunských vojáků stálo na hranicích rumunských. 12 divizí rumunských, 10 německých. Ribbentrop připíjí na banketu v Berlíně na Velké Rumunsko. Víno se pije, ale Ribbentrop podvádí. Dráždí nabídkami chvíli Rumunsko a chvíli zase Maďarsko. To byla, panečku, zábava. Aby neeskamotoval zadarmo, chtěl Ribbentrop rumunský řád Karla I. To se musí číst v originálním zápise, protože jinak unikne velkorysost Ribbentropovy politiky. Von Derberg, šéf protokolu německého ministerstva zahraničních věcí, vyjednával o tom s Antoneskem. Řekl jsem mu, říká zápis o rozhovoru,
že mu nemohu řád dát. Leda, že by lid Ribbentrop učinil při první příležitosti veřejné prohlášení o Transylvánii. Takové prohlášení posílí důvěru rumunského lidu v jeho boji o spravedlivou věc a spravedlivé nároky v budoucí Evropě. Kdybych mu ten řád dal ihned, pak by to nesmělo být publikováno dříve, než Ribbentrop takové prohlášení učiní. Von Dernberg si vzal lhůtu na rozmyšlenou. Druhého dne mě vyzval, abych mu dal řád, protože jej Ribbentrop přeci chce, a slíbil, že nedá věc do tisku, dokud nebude má podmínka splněna. Dal jsem mu ten řád pod tou podmínkou, ale nedal jsem mu příslušnou věnovací listinu. Pro tyhle hokynáře ztráceli lidé život. Listina nebo ne, Ribbentrop měl řád v kapce nebo na prsou a jel do Budapešti. Jak mluvil, je vidět z toho, že po jeho návštěvě se naplnily noviny a ústa řečníků Transylvánií. Nejlépe to rozřešil Göring. A konec konců, proč se tak hádáte o Transylvánii s Maďarskem, řekl Antoneskovi, když jeli v autu do Karinhalu. Transylvánie je daleko víc německá než rumunská nebo maďarská. Nemůžeme, už jsme dali, co jsme mohli, odpovídá Antonesku na telegram Keitelův, aby zásobil naftou italské lodi. Byly to měsíce, v nich se rozhodl osud Rommelovy armády v Africe. Říjen, listopad 1942, kdy rudá armáda zatarasila německé armádě cestu ke Groznému a Baku a u Mozdoku. Možná, že neměl Antonesku smysl pro humor, ale povedl se mu dobrý vtip a v německém ministerstvu zahraničních věcí to jistě pochopili jako drzost. Neboť v té době Antonesku napsala Ribbentropovi na jeho urgence o zvýšení dodávek nafty nejenom, že už nemůže, nýbrž, že jediným východiskem ze situace je zmocnit se území bohatého na naftu. Správně jste, mysliteli Rosenbergu, v roce 1941 řekl, že Německo musí mít všechen petrolej ve svých rukou, že pak bude Německo bezpečné, že proto musí ovládnout politicky i vojenský Kavkaz a všechny země na jih od něho. Jenomže to jaksi nešlo. Modrá liška. Generál pěchoty Erich Buschenhagen vypovídá jako kniha a už na několik bezvýznamných dotazů nemohou obhájci s jeho výpovědí nic dělat. Byl pověřen jednáním s finským generálním štábem a přípravou kampaně nazvané OKV Modrá liška. Nebudeme jej sledovat na jeho cestách od konce roku 1940, kdy lítá mezi Finskem a Berlínem, jezdí do výpadových prostorů, opravuje a doplňuje plány, projednává podrobnosti. Stačí, když řekneme se svědkem, že 2. června 1941 už bylo všechno na minutu dohodnuto, zejména otázky společného velení německo-finských vojsk. Hlavní finské síly na jihu s německou armádou skupiny Sever byly pod velením maršála Mannerheima. Jejich cílem byl Leningrad. Druhá skupina finských vojsk byla postavena u řeky Sulujoki pod velením generála von Falkenhorsta. Jejich jižní skupina směřovala s prostorou Kůsami k Murmaňské dráze, střední skupina přes Salu na Kandalukšu a severní od Petsama na Murmaňsk. Závěry generála Buschenhagena jsou tyto. Všechny dohody mezi OKV a finským generálním štábem měly jen jeden účel. Účast finské armády spolu s německými jednotkami na finském území
na agresivní válce proti Sovětskému svazu. O tom není pochyby. Jestliže finský generální štáb navenek vždycky tvrdil, že tato opatření byla jen obraná, byla to pouhá kamufláž. Od samého počátku nebylo v finském generálním štábu nejmenší pochybnosti o tom, že přípravy slouží jen k útoku na Sovětský svaz a že všechny tyto úmluvy ani na ně ani nepomyslil na nějakou možnost na útoku ze strany Sovětského svazu. Protože operace na finském území mohly být zahájeny teprve 8 nebo 10 dní po rozpontání útoku, byla učiněna jistá bezpečnostní opatření na dobu pohybu vojsk a rozmístění. Celá organizace vojsk, celý způsob pohotovosti, všechno bylo připraveno jen na útok, ne na obranu. Na otázky obhájce generálního štábu odpovídá svědek, že jemu znám rozkaz vydaný OKV, aby byli političtí komisaři okamžitě popravováni. Sám prý pokládal rozkaz za zločinný. Téhož mínění byl generál von Falkenhorst. Nic neví po této stránce o jiných velitelích. V jeho armádě rozkaz proveden nebyl, protože jsme jednak vojákům vyhlásili, že s rozkazem nesouhlasíme, jednak, pokud se pamatuji, nezajeli jsme žádného komisaře. Košice bombardovány. Šéf maďarské obranné zpravodajské služby generál Szent Újsási vyslovil podle protokolu, který je předložen generálem Zorjou soudu, přesvědčení, že bombardování Košic bylo nastrojeno jako incident. Toto je jeho vylíčení. Soustředění maďarských vojsk Karpatské skupiny bylo dokončeno 20. června 1941. Pokud si přesně pamatuji, bylo to 24. června v poledne v 12:30, když jsem se dozvěděl, že sovětská letadla bombardovala Rachovo na Podkarpatské Rusy a ostřelovala kulomety vlak v jeho okolí. Téhož dne popolední přišla zpráva, že sovětská letadla bombardovala Košice. Korunní rada pod předsednictvím regenta se sešla téhož večera a na základě sovětské provokace se rozhodla vypovědět Sovětskému svazu válku. Maďarský generál je naprosto přesvědčen, že šlo o německá letadla se sovětským označením. Důvody, jež pro toto přesvědčení uvádí, kromě dlouhých příprav na tuto válku a soustředění vojsk, jsou: generál Fitterer a německá propaganda dali případu příliš širokou publicitu a příliš jej nafoukli. Generál major László mi dal i hned rozkaz, abych prostřednictvím oddělení pro propagandu opatřil fotografie nalezených úlomků, takzvaných sovětských pum, a uveřejnil tyto fotografie v tisku fašistických zemí. Jak Fitterer, tak László a podplukovník Arimond rozšířili pomocí šeptandy pověst, že Košice byly bombardovány slovenskými piloty ve službách Sovětského svazu a že dobré zásahy lze vysvětlit jen tím, že piloti dobře znali terén. To je pouze jedna z četných podrobností, jimiž dokresluje prokurátor obraz maďarské účasti na útoku proti Sovětskému svazu. Karpatská Ukrajina nebyla docela jiného významu pro nás od chvíle, kdy měla společné hranice se Sovětským svazem. Bylo nám jasné, že jak Německo, tak Maďarsko uvažuje o této zemi jako strategicky důležité pro vojenské operace proti Sovětskému svazu. Vybudovali si z ní totiž nástupový prostor. Středa 13. února. V paprsích vítězství. Když v letech 1941 až 1942
Německé armády prorazily sovětským územím a dostali se k Moskvě, když bylo bojováno na březích Volgy, rozvázáni byly jazykové německých vůdců a jejich tajné plány zněly z řečnic a objevovaly se v tisku. Cíle plánu Barbarossa, opevnění linie Astrachán-Archangelsk, zničení uralského průmyslu, dobytí Leningradu, Kronštatu a Moskvy se zdály být na dosah ruky. Krym, Ukrajina, Baltské státy, Bělostocké lesy, poloostrov Kolský, povolské kolonie, to vše bude připojeno k říši. Oblast Baku bude pod německou vojenskou správou. Oděsa a Besarábie bude rumunská. Východní Karelie, Leningrad a okres Leningradský budou finské. Ribbentrop viděl situaci nadšeně. Nejdůležitější spojenec, poslední spojenec Británie na kontinentě, přestal být rozhodujícím činitelem. Obrovské vojenské síly jsou uvolněny k dalším úkolům. Hospodářsky je Evropa nyní svobodna od blokády. Obilí a suroviny z Ruska postačí. Válečný potenciál se zvětšil. Dva rozhodující předpoklady pro vítězství nad Anglií byly splněny. Tak Goebbels byl spokojen. Máme nyní to, co nepřítel ztratil. Máme nadevše důležité obilnářské krajiny, uhelné doly a kovy Sovětského svazu. Jestliže Britové tvrdí, že jsme ztratili válku, protože jsme ztratili čas, jsou na omylu. Čas pracuje jen proti tomu, kdo nemá prostor a suroviny. Máme obé, musíme jen užít času, abychom organizovali dobytá území. A Hitler? Což ten vždycky jako pravý vůdce hleděl dopředu a nadiktoval celý spis o cílech dalšího vedení války po skončení východní kampaně. Je tam dost podnětů přemýšlení pro dnešní obžalované. Dobytí Gibraltaru s pomocí Španělska ještě v roce 1941. Jestliže bude získáno Turecko na naši stranu, povedeme po krátké přípravě útok na Sýrii a Palestinu směrem na Egypt. Zajistíme předběžně kavkazské přechody a zlepšíme s pomocí Turecka dopravní podmínky v Anatolii. Jestliže ani po porážce sovětského Ruska nepůjde Turecko s námi, povedeme útok Anatolií jižním směrem proti jeho vůli. V plánu je již útok ve směru na Perský záliv, Írán, Sýrii, Egypt. Hitler sám říká, že se může vyskytnout překážka. Vzhledem k podmínkám povětrnostním bude tento útok možný jediné. Počasí se zachovalo jinak a hanebně. Utrpení smazal rozdíl mezi životem a smrtí. Když americká nebo francouzská prokuratura prokazovala protiprávní zacházení Němců s válečnými zajatci, citovala dokumenty, kde bylo toto zacházení nařízeno vojenskými úřady. Téměř každý ten rozkaz měl nějakou výjimku anebo dodatek. A všechny ty výjimky a dodatky znamenaly, že tam, kde je stanovena pro druhé zajatce nucená práce, je pro zajaté krasnoarmějce určena jedině smrt. A jestliže bylo stanoveno, že se nějaké opatření na krasnoarmějce nevztahuje, bylo to znamením, že ono opatření pokládá OKV ve své velkodušnosti za příliš laskavé, než aby se jeho výhody mohly stahovat na zajaté krasnoarmějce. Ani takové výhody, jako například, že se má udělat seznam popravených, neplatili v žádném případě pro sovětské vojáky. Ani taková výhoda, že je před popravou třeba vyžádat si svolení gestapa nebo SD. Ne. Sovětští vojáci mohli být stříleni libovolně, ničeni libovolně, trápeni libovolně a to kýmkoliv. Nebylo to pouze dovolení.
byla to povinnost pro každého spořádaného občana Německé říše. Plukovník Pokrovský pootevřel jen v náznacích zahradu smrti mučedníků této války. Jen v náznacích, které soud potřebuje, aby nabyl obrazu. Za těmito náznaky je ještě víc, může-li vůbec být něco víc. Ještě víc než smrt nekonečných řad zavražděných vojáků. Je v tom ta hrůza, kterou zachytil člen Sovětské akademie Burděnko, když napsal. Přišel jsem do zajateckého tábora. Moje radost z pohledu na osvobozené lidi byla zamlžena skamenělým výrazem jejich tváří. Co se tu stalo? Utrpení, jimž prošli, smazalo z jejich myslí rozdíl mezi životem a smrtí. Pozoroval jsem je po 3 dny. Obvazoval jejich rány. Byl jsem s nimi, když je odváželi. Ale duševní strnulost, skamenělost, ta šla s ním. Byl to vůbec život, v čem se pohybovali? Dávali nám 180 gramů chleba, pečeného z poloviny z dřevěných pilin a slámy. 6 měsíců jsme se nemili. Z hladu jsme vybíhali z tábora, padli na všechny 4 a jako zvířata jsme trhali a jedli trávu. I k této jediné potravě nám zatarasili Němci cestu několika řadami drátěných překážek. Výsledek vyhlacovací metody sděluje Rosenberg v dopise Keitlovi. Z 3 milionů 600 tisíc sovětských zajatců je schopno práce už jen několik set tisíc. Proč? Plukovník Pokrovský říká, myslím, že se ještě v historii lidstva nevyskytlo, aby místo respektu k vojenské statečnosti nepřítele, místo uznání jeho bojových hodnot, vysoký důstojník armády nařídil, aby jeho vojáci právě pro ty vlastnosti stříleli zajaté hrdiny a chovali se k ním naprosto nelidsky. Ten rozkaz byl vydán velitelem 60. německé pěší divize pod číslem 166/41 a zní takto. Ruští vojáci a mladší důstojníci jsou mimořádně stateční v boji. I malé izolované jednotky podnikají stálé útoky. Proto není přípustné lidské jednání k zajatcům. Ničení nepřítele palbou nebo bodáky musí pokračovat tak dlouho, dokud nebude učiněn naprosto neškodným. Jsou i jiné rozkazy. Rozkaz OKV z 14. ledna 1942. Každá schovývavost nebo lidskost vůči válečným zajatcům je přísně zakázána. Německý voják musí stále dávat svému zajatci cítit svou převahu. Každé váhání s použitým zbraně skrývá nebezpečí. Hlavní velitel armády očekává, že tento rozkaz bude všestranně vykonán. A rozkaz německého velitelství číslo 1/3058 říká, při sebemenším náznaku nekázně musí být zakročeno energicky a zbraní musí být použito bezohledně. Neužívejte holí a bičů. Schovývavost vůči zajatci, i když je poslušný a těžce pracuje, je jen znamením naší slabosti a nesmí být trpěna. Aby byla ušetřena německá krev, nařídil polní maršálek Rundstedt, že hledání min a čištění minových polí i německých mají provádět ruští váleční zajatci. Sovětským zajatcům budiš vypáleno trvalé znamení. Generál major Grebenitz nám nařídil, abychom usmrcovali sovětské zajatce neschopné práce injekcemi. Provede zdravotní personál táborů. Oběžník 234, pluku 56. divize, datovaný již před útokem na Sovětský svaz 6. června 1941 a shodný s rozkazem 88. pluku 34. divize, který zněl takto. Nesmíte počítat,
že budete zásobováni oděvními součástkami. Proto je zvlášť důležité, abyste odebírali válečným zajatcům boty a ihned užívali všech použitelných součástek jejich oděvu, prádla, ponožek a podobně. A rozkaz 88. pluku je ještě výraznější. Boty musí být sovětským zajatcům odňaty bez jakéhokoliv váhání. Bez váhání. Hitler řekl jednou, že nepotřebuje, aby němečtí vojáci jeho rozkazům rozuměli. Chce od nich jen bezpodmínečnou poslušnost. Našel více než poslušnost. Našel takový zápal a takové porozumění, že dnes stojí celý svět před německým národem na rozpací. Co se to v nich dělo? A co se to v nich stále děje? A co se to v nich bude dít, když byli schopni takovýchto věcí? Byli jsme na taneční zábavě. Přiopilý Němec, čtyřicátník, v šedivých bavoráckých šatech, v kamizolce a v krátkých kalhotách, mluvil rusky ke krasnoarmějci šoférovi. A co ty netancuješ? Nelíbí se ti naše děvčata? Já byl u Briansku, tam ti byly holky. Rusnic. Pokukoval po sále, seděl na stole, neodpovídal, nemračil se, prostě nic. O takových vojácích, jako byl ten Němec v kamizole, píše se v notě Sovětské komise pro válečné zločiny. Zdivočilost mezi německými důstojníky a vojáky vrcholí. Jakmile nastane studené zimní počasí, nabývá marodérství masových rozměrů. Hitlerovští lupiči se nezastavují před ničím ve své honbě za teplým oděvem. Nejen stahují šaty a boty z mrtvých těl sovětských vojáků, ale strhují zraněných vojáků doslova všechno teplé. Prstěné boty, boty obyčejné, ponožky, svetry, vatované vesty, teplé čepice a nechávají je na mrazu zcela nahé. A oblékají na sebe všechno. I teplé prádlo servané z těl mrtvých nebo raněných ošetřovatelek. Sovětští zajatci jsou vyhladovění k smrti. Po týdny jsou ponecháni bez potravy. Hitlerovci je nutí jíst pomeje ze zbytků po německých vojácích. V několika táborech se stalo, že sovětským válečným zajatcům hodili přes zrátěné ohrady koňskou zdeklinu. Když byla ona nota psána, nevěděli ještě pisatelé, že koňské zdechliny se nedostali přes zrátěné ohrady jako potrava sovětských zajatců náhodou. Nic se nestalo náhodou. A když se jen trochu hledá, na všechno se najde rozkaz. V době, kdy komise zjistila zdechliny jako potravu, už rozkaz na to byl. Rudá armáda jej objevila později. Je to rozkaz malé jednotky, pluku. Komise však zjistila několik táborů, v nichž byly zdechliny dány. A rozkazy k tomu se najdou. Rozkaz, který se našel, zní. Koňské zdechliny budou užívány jako potrava pro ruské válečné zajatce. Místa, kde jsou zdechliny zakopány, jsou označena. Najdete je podél silnice do Malého Jaroslavce a ve vesnici Romanovo. Proč ne? Vždyť ministerstvo zásobování uspořádalo konferenci o výživě válečných zajatců. Vedli ji státní sekretář Beck a ministerský rada Moritz. Byli tam zástupci všech ministerstev, ovšem i zástupce OKV generál Reinecke, vedoucí oddělení pro válečné zajatce. A z této konference vyšly směrnice, z nichž je třeba velmi pozorně číst a promyslet zejména dva odstavce. Ty zněly takto. Masa, jehož se obvykle k jídlu neužívá, není tolik, aby mohlo krýt potřebu. Proto musí Rusové dostávat koňské maso a maso, jež je málo vhodné k jídlu
a jež je proto vydáváno na lístky v dvojnásobné váze. Technika výroby tuků je taková, že už nemáme žádných neužitkových tuků. Proto musíme Rusům dávat dobré jedlé tuky. Vrchní velitelství armády vydalo směrnice pro stravování sovětských válečných zajatců. Dvě důležité poznámky neopomnělo udělat. Především ujišťuje, že v důsledku těchto směrnic nehrozí našemu německému národu žádné zhoršení v zásobování. A za druhé, že směrnice nesmějí být uveřejňovány ani diskutovány, protože je nebezpečí, že by jich použila nepřátelská propaganda. Směrnice jsou zahájeny prohlášením, že Sovětský svaz nepřistoupil k úmluvám o zacházení s válečnými zajatci a že proto Němci nejsou povinni se jimi řídit. Dostanou na 28 dní celých 6 kg chleba, 400 gramů masa, 440 gramů tuku, 600 gramů cukru. Kdyby byli dostali skutečně to, co bylo tady napsáno, museli by umírat trvalou podvýživou. Ale nedostali to. Především tyto oficiální směrnice byly nezávazné. Jakmile byly sníženi příděli zajatcům z jiných armád, byly sníženi i příděli zajatcům sovětským. Kromě toho byl určen poměr potravin dávaným sovětským zajatcům potravinám pro zajaté příslušníky jiných národů. Krasnoarměc tak měl dostat jen 42% tuku, 66% chleba a cukru z přídělů platných pro ostatní zajatce. Prokurátor Pokrovský cituje ze sovětských dokumentů, co zjistila Rudá armáda, když hnala Němce. Je nezvratně prokázáno, říkal, že německé velení v touze pomstit porážky posledních měsíců nařídilo vyhlazování sovětských zajatců. Každý nalezený tábor byl důkazem tohoto tvrzení. Prokurátor však čte další doklady. Zápisy o výpovědích Haldera, Varlimonta a Reinekeho, že už před válkou se ujednávalo a připravovalo na rozkaz Hitlerův toto vyhlazování na cestě ke Smolensku. Na podzim 1941 Němci hnali sovětské zajatce z Vjazmy ke Smolensku. Občané, ruští občané, jim chtěli podat chléb a vodu. Němci se na ně vrhli, mlátili je a dokonce stříleli. 5 000 lidí bylo takto zastřeleno. 60 000 zajatců bylo umučeno a postříleno v táboře číslo 128 u Smolenska. V táborové nemocnici leželi zajatci na holé podlaze a přimrzali k ní. Kraj kolem je posed hroby a v každém je 500, ale až 4 500 mrtvých, okradených o šaty a prádlo, utýraných hladem a mučením, obraných o vše, co by mohlo ukázat, kdo to vlastně zemřel. Při pitvě bylo v žaludcích nalezena tráva, listí, kořínky. V táboře Rava Ruská, severovýchodně od Lvova, byli sovětští a francouzští váleční zajatci. Když nalezli jejich hroby a otevřeli je, zjistili, že zemřeli většinou v zimě. Neměli však na sobě nic teplého. Nebyli nazí. Byli oblečeni tak, jak byli zastřeleni a zakopáni. Měli na sobě letní uniformy. Někteří byli oblečeni ve své ručníky, v kousky hadrů, ve zbytky uniform. V Orelském táboře dostávali zajatci při 16-hodinové práci na nejvýš 700 kalorií. Němečtí lékaři Krupl a Beckl prohlásili na protesty, že strava je dostatečná a že opuchliny z hladu jsou jen následky srdečných chorob a chorob ledvinových. V místnosti o 15 čtverečních metrech
bylo nacpáno 80 lidí. Sporní zajatci byli dáváni do bloku smrti. Každé úterý a pátek bylo z bloku zastřeleno 5 až 6 lidí. SS Waldmann vypovídá, že vozil v Sachsenhausenu po celé noci sovětské zajatce k popravám. Rádio hrálo naplno, aby čekající svlečení zajatci nevěděli, co bude. Byli stříleni otvorem ve zdi, později pomocí aparátu, připomínajícího míru. 35 tisíc sovětských zajatců bylo popraveno v kovenské pevnosti číslo 6. Na území Litvy bylo popraveno celkem 165 tisíc sovětských zajatců. V Majdanku tisíce a tisíce. V Rize za 5 měsíců 30 tisíc. Ve Dvinsku 124 tisíc. Transporty do táborů byly začátkem konce. V létě je vozili namačkané v uzavřených vagonech, v zimě nahé v otevřených. V létě se dusili, v zimě mrzli. V listopadu 1941 přijel vlak o 30 vagonech. Ani jediný živý člověk nezůstal. Všech 1500 zajatců zemřelo zimou a hladem po cestě. Málo kdy se stalo, aby někdo z nemocnice unikl živ. Živí byli pohřbíváni s mrtvými, nemocní, blouznící v horečce, pobíjení klacky. 45 tisíc obětí takto ubyli. Skoro týden nedali němečtí lékaři raněným zajatcům vody ani chleba. Za trest. To máte za to, že se Sevastopol brání. 3 transporty raněných zajatců byly dopraveny z Kerče do Sevastopolu. Naložili je na bárku a bárku pak zapálili. 15 mužů se zachránilo, tisíce zahynuli. Druhý den vyplula na moře jiná bárka s dalšími 2000 zajatci. Vrátila se prázdná. Naházeli raněné do moře. Ve Stalině, v Leninově klubu, byl zajatecký tábor. 20 tisíc mužů. Za pokus o útěk 720 ran karabáčem. 30 ráno, 30 v poledne, 30 večer. 8 dní za sebou. Nic k jídlu po celou tu dobu. 200 lidí tam umíralo pod bičováním denně. 120 ran karabáčem a 15 ran holí dostal zajatec za to, že neuposlechl rozkazu. A ten rozkaz zněl: zmlať svého kamaráda. 25 tisíc mrtvých. Malinkatý tábor v Artyomovsku. 25 hrobů a v nich 3 tisíce mrtvých. Jiný malý tábor, Vertiči, 1500 mrtvých. Při návratu do Kerče zapálili Němci školu se 400 raněnými krasnoarmějci. 900 jich bylo postříleno v lomu. 100 zajatců hodili Němci do studny ve vesnici Adžimuškaj. Kdybychom to nebyli sami viděli, nevěřili bychom tomu, vypovídají němečtí zajatci, když jim byla ukázána Molotovova nota o zacházení se sovětskými zajatci. A pak vypovídají, co viděli. Dveře a okna musela být otevřena ve dne v noci. Ráno zajatci vynášeli vždy stovky zmrzlých. Při odchodu do práce, která trvala od 5 hodin ráno do 10 večer, stáli ve vratech vojáci. Jakmile někdo z vysílených zajatců neměl pevný krok, zastřelili ho. Velitel tábora dal přivázat provazy nahé zajatce ke stěně, dal natáhnout kolem nich ostnatý drát. Byl prosinec. Výkřiky a sténání bylo umlčováno pažbami pušek. Když přišli noví zajatci, vyhladovělí, vrhli se na poházené zmrzlé brambory na dvoře. Kdo však po bramboru sáhl, byl okamžitě zastřelen.
ale zajatci vypovídají také. Generál Nering nám řekl, abychom se nestarali o ošetření ruských krasnoarmějců, že na to německý voják nemá čas. To bylo řečeno dříve, než viděli krasnoarmějce. Bylo to před začátkem útoku. Důstojníky Rudé armády střílejte bez ceremonií. Jakmile uvidíte komisaře, poznáte ho podle toho, že má hvězdu na rukávě, hned jej zastřelte. Také každou ženu ve vojenské uniformě. To všechno nebyla pomsta, byl to plán. V Krasnogradu najeli tankem do kolony zajatců. Jen tak pro radost. Zvraždění. Není žádným tajemstvím, že u každé divize byli specialisté v mučení, aby donutili sovětské zajatce k prozrazení vojenských tajemství. Tábor v Umanu byl určen pro 7 tisíc mužů. Bylo jich tam 74 tisíc. Kuchyně mohly připravit jídlo na nejvýš pro 2000 denně, a to kdyby se bylo vařilo od rána do večera. Kuchyně to byly dva železné sudy, pod nimi se topilo. 70 tisíc mužů se vrhalo k sudům v době určené k jídlu. A stráže do nich stříleli. Tak. Vážení posluchači, protože příště další odstavec s názvem Gross Lazaret Slavuta je poněkud delší a nestačil bych ho přečíst, tak si ho necháme na další následující čtení. Já se domnívám, že i dnešní čtení o tom, jak Němci vyhlazovali ruské zajatce, byl opravdu výživný. Takže budeme pokračovat příště. Dneska máme úterý, tedy v pátek, s odstavcem Velký Lazaret Slavuta. Gross Lazaret Slavuta. Teď si dáme pár písniček a já předám vysílání dalšímu studiu. A od 19 hodin přivítám ex-ministra, ex-velvyslance Jaroslava Baštu. A s ním si budu povídat o tom, co se děje, na Ukrajině, kde se zase zvedla ohromná vlna válek. Budeme si povídat o tom, co se děje v naší diplomacii a co se děje v našem parlamentu. Zkrátka, budeme si povídat o současné situaci u nás ve státě. A samozřejmě ve druhé polovině budete mít možnost panu Baštovi volat anebo posílat SMSky s dotazy. Takže teď si dáme pár písniček.